He didn't plug it right into the electrical. Achilles! Ahoj, ahoj, vítám vás opět u AG herní servery. A tentokrát jsem si vybral hru Achilles. Zatím si dáme normal mode, stage 1. Dobře. Takže hrajeme za Achillese. Takhle se kryjeme. Takhle se bojuje, takhle se kope. Dobře, dobře, dobře. Bývají dva. Jenom jeden, kde seš? Stage complete. To je výborná flashovka. A nejlepší je mít tady tohle to kopí. Protože tím se nejjednodušeji zabíjejí soupeři. Sami to vidíte. A teď jde z druhé strany. Tebe nakopnu, tím tě omráčím, vezmu si tvoji. To je tvoje kopí. Tak a máme tu prvního bose. Zbývají čtyři soupeři, jedním z nich je ten boss. Tři. Teď už by měl zbývat jenom boss. Hotovo, boss jednoduše dole. Tak jo, 7 nepřátel. Teď budeme mít nové soupeře, myslím, že to jsou Římani. Seš dole. No tak. Zbývá jenom jeden a toho zabiju tím kopím. Super, dole. Jde to jako po másle. Zatím máme všech 5 životů, 27 zabití, jeden boss dole. Ty kopí jsou fakt asi nejlepší zbraní tady, i když tím mečem se dá zabít taky na jednu ránu. A je prakticky vůbec nekopu. Tak se dá hrát ještě... Tady se dá kopnout hlava, myslím. Měl by se to objevit někdo další, tak. Dvakrát do obličeje je po něm. Ti už jsou silnější tihlenci soupeři. A
ale ne zas až o tolik. Hotovo! Budeme mít dalšího bose. Jinak tam vzadu, jestli jste si všimli, tak to je loď Achillesova, nebo respektive jeho mužů. Tak, zbývají tři. Dva, doufám, že jeden z nich má zase kopí, jasně. Jednou ranou hlava dole. Myslím, že šlo kopat hlavu, anebo to je ve dvojce. Tak dlouho se hledali, až ho nakonec zabili. Tak jdeme do třetího levelu. To už vypadá na jiné řeky. Seš, tam seš. Už nejseš. Tak. Tak, ten je taky dole. To je krása. Samozřejmě není krásné zabít lidi, ale krása, že to tak hezky jde. Paráda, další hotovo. Stage 2, třetím levelu. 16 nepřátel. Tvoří takové sousoší tady tihlensti dva. Já už jsem si říkal, jestli na lučištníky zapomněli. Možná co tu chybí, tak možnost brát ten luk. Ale i tak je to dobrá hra. Tak. Hop. Hop. Už jenom 7. 6 zbývá. 5. Čtyři. Tři. Dva. Jeden. A ten je dole teď. Paráda, jde nám to opravdu dobře. Půjdeme na třetího bose. 72 nepřátel už jsme vyřadili z boje. Z toho dva bossy. Já už myslím, že to je boss. A ono ne. To byl normální voják. Tak jo, tady už se nevyhneme asi ztrátě prvního života. No, je to tady. Ale ztráta života se tady fakt moc neřeší. Máte totiž další životy. Oh. On mě skopal totálně, ale já ho sejmu teďka. Stalo mě to teda dva životy, ale sejmul jsem ho. Tak to jsou nějací Turci.
krásny meče. Vy zahnutý. Takový naprosto k ničemu. Tak. Zbývají nám 3. Už zbývá jenom 1, na to si mu tím kopím. Kde seš? Tam seš. Už nejseš. Jsme ve 4. levelu stage 2. 19 nepřátel, by měl být jednoduché. Horší bude ten boss. A je dole, paráda. 16 z 19, 15. Ale ten mi teďka dal ten Swordsman. 13. Dvanáct. Ou. 11. 10. 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, jedna. Nula. 111. Takové krásné číslo. Máme tu dalšího bose. Nevím, jestli jsem se vůbec někdy dostal do 5. levelu. Do toho 3. je to jednoduché se dostat. Do 4. ještě to jde. Když do vás začnou kopat, tak už je to potom problém trošku. Musíte být rychlejší. Protože tím, jak do vás kopnu, tak vás omráčí. A zároveň vám seberou trochu života. Jo, a tady už to začíná. Přijdou 2. A vy nemáte skoro vůbec šanci je porazit. Protože jeden vás omráčí a druhý to do vás našije pořádně. Pokud chodí jednotlivě, tak to vážně není problém. 2, no tak to už jsou... Ne! 1 rána, no tak... Boss. Sakra, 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 sakra. To je konec. Škoda. Zkusím ještě survival mode. To zná, že máme 5 životů a máme přežít jak nejdýl to jde. Na to jsi čekal. A to ještě zabiju. Jak tahle ta flashovka má i druhé pokračování. Takže vám ho můžu zprostředkovat svým komentářem. Pokud se vám to samozřejmě líbilo, pokud ne, tak pak byste asi druhý díl nechtěli, tak byste mi mohli dát vědět. Já si ho pro jistotu asi taky připravím, kdyby náhodou.
Ale to teďka nebudu řešit, teď řeším, že mám přežít co nejdýl. Na co čekáš, proč neutočíš? Prostě tak jdu, zabiju a jdu dál. Ten je dole. Za chvilku tady byl všude jenom hlavy. Tak, ty jsi dole. Uvidíme, kolik dáme. Jestli překonáme 50, tak to bude dobré. Když to je jenom 20. Možná, když překonáme 70, tak to bude dobré. 40 to už jen tak jednoduché nebude. No, možná jo. On do mě kopne a pak umře. Poučení pro vás, nekopejte do mě. No tak jeden dole. Ale jeden ku 33, takže bychom mohli toho zvládnout hodně. Třicet tři zabití za jeden život, to znamená, když půjdeme stejným tempem. Tak tady můžeme být hodně dlouho. Ale je to taková pohodička, prostě jdete, sem tam někoho zabijete, občas po někom hodíte kopí. Občas vás někdo praští nebo kopne, ale to vy neřešíte, protože to není důležité. Tak, ten je dole, ten bude dole. Úžasný. Nejlepší. Co by se stalo, kdybychom Achillese přejmenovali? Třeba na Uchillese. Uchilles útočí. Je, my necháváme krásně krvavou stopu tady za sebou. Škoda, že se nám to nezůstane na nohách, to by pak bylo celé nepříjemné varování. Tak. Máš přece, máte navíc. Se nestačil krýt, když jsem to po něm hodil. Oh. 33. A teďka jenom, no. 29. Ale neměl jsem tolik kopií jak na začátku, takže... Dobrý, hurá, konečně. Tyjo, teďka mám jenom 9 zabití. A už jsem skoro mrtvý. No, už jsem mrtvý. Zbývají mi poslední dva životy.
stěžuje se to čím dál tím víc. A nebo já se čím dál tím víc zhoršuju. Zase ten. Tak je po něm. On se začne bránit tím těma nějak. Au. Vy hnusáci. Hotovo, vyřízeno. Jedna rána přímo do srdce. Další je dole. Tak 100 zkusíme dát. To je jenom 14. Už jenom 12. Deset. Devět. Osm. Sedm. Šest. Jak do mě mohl praštit bez hlavy? Tak 95. Pokus dobrý. Provedení taky nebylo špatné, 95 to vůbec není špatné. 100 se mi teda nepovedlo dosáhnout, ale to si myslím, že nevadí. Tak jo, děkuji, že jste se podívali. A někdy příště se mějte a podívejte se také na další videa. Takže ahoj!